večer, vážení sportovní přátelé. Nacházíme se dnes na Berounském zimním stadionu, kde za několik okamžiků bude zahájeno ligové utkání číslo 91-44 divize A1 mezi domácími HC Berounské Budějovice a hosté HC Tesla Pardubice. Diskovali jsme proto, abychom sledovali utkání z toho klasického důvodu, to je vývoj utkání, branky, ale námět pro dnešní reportáž byly opakované stížnosti vedoucí družstev divize A1. A co je vlastně předmětem těchto stížností? Stížnosti se týkají především problematiky pořadatelských povinností zemského družstva HC Berounské Budějovice, a to je v oblasti rozhodčích a obsazení boxu časomíry. Podle rozpisu soutěž ČSH Libereckého kraje v bodě 4.2.1 je počet rozhodčích stanoven delegací v počtu 3 osob. Některé stížnosti bohužel nám dokládají to, že zde na zimním stadionu v Berouně utkání pískají rozhodčí 2 anebo dokonce rozhodčí 1. To pak zákonitě vede chybám a určitému ovlivňování průběhu utkání. Druhým sledovaným problémem je zde obsazování funkce v boxu časomíry. Opět byla rozpisu soutěže ČSH Libereckého kraje, je každý pořadatel povinen zajistit do boxu ve článku 4.3 a 4.3.2 pro sezónu 14-15 čtyři funkce, to znamená časomíra, zapisovatel a dva dohlížitelé trestu. Takto nedostatečně obsazený box samozřejmě opět vede k určitým chybám, to znamená nevhodně odměřovaný čas, a samozřejmě další chyby, jako je tresty hráček, jejich návraty a podobně. A samozřejmě v poslední řadě i statistika zápisu utkání. Pojďme se tedy spolu podívat na toto utkání, abychom se přesvědčili, zda se stížnosti zakládají na pravdě či nikoli. Zde záběr jde na box časomíry a skutečně pouze jeden funkcionář. Pouze jeden funkcionář. A záběr na trestnou lavici, kde si hráčka zřejmě bude otvírat lavici, respektive dvířka trestné lavice sama. Počkáme si na vypršení trestu. Ještě zbývá minuta do konce trestu. Do konce trestu hráčky Berouna zbývá 19 vteřin a sledujeme práci boxu na berounském zimním stadionu. Do konce trestu zbývá 14 vteřin.
5, 4, 3, 2, 1. Otvírání dvířek pouze jedním členem boxu. Do boxu časomíry usedá jeden funkcionář. Natočeno při zahájení druhé třetiny. Za stavu 2-1 pro družstvo hostí Tesly Pardubice. Trest si ještě bude odpikávat hráčka domácí za faul z první třetiny, kde byl udělen menší plus osobní trest 2 plus 10. Na trestnou lavici přicházejí, přijíždějí hráčky Berouna. Hráčka se sama zavírá dveře. Teď vidíme, že hráčky se na trestné lavici obsluhují sami. Takže dohlížitel trestu skutečně chybí. Zde vidíme, jak rozhodčí obsluhuje dveře trestné lavice.